Čau lidi, vítám vás u nového videa. Je to úplně první let's play ze hry Hero Zero. Myslím, že to říkám správně. Je to můj úplně první díl. A omlouvám se, že budu přes řeky a taky omlouvám se, že divně mluvím, mám vadu řeči. A pustíme se do toho, takže tohle je můj účet, omlouvám se, že začínám, prostě začínám takhle brzo, ale mohlo bychom takhle zlepšit, ty vole, pardon za prostě výrazy, ale jako, když si vemte, že když porazneme nějaký týpky, například tyhle šmouly, tak jako co se stane, jenom klikneme to, dáme, nás dali, to si děláš srandu, to si budu. Ale kam? Děláte se. Omlouvám se, když se budu jistě jestli natáčím vůbec. Omlouvám se. No ale jakože hrají to měsíc, takže v pohodě, ale moc mě štve, že prostě to zkusíme. To snad dáme, ne? Prostě jim aspoň. Pojďte na další. Yes, dělali jsme to, nice. Protože jak obtížný, tak si vedeme dobře, hoši. Ale zase hoši, vemte si, že jsme zase vyhráli. Dáme tak 5 a pak to ukončíme ještě. Dáme ještě bosíka. Tohle byla třetí, takže ještě 2. To jsme dáme všichni. No, dali jsme nice. Se... Pardon. Pardon. Máme docela hodně energie ještě, na to, že to bude čtvrtá, jestli správně počítám, myslím, že jo. A těšte se i na let's play z Minecraftu. A sakra. Pardon. To bude poslední uší. A pak to ukončíme. Jestli se koukají i dámy, tak pardon. Takže i dámy. A dáme ještě bosse. Tak z vlastní úkol dáme ještě. Pardon za zvuky pozadí.
Oh, wow. Zombie Karen. Tak tímhle bychom tohle video ukončili. Díky za shlédnutí videa. Pokud chcete, dejte like. Dislike mi nevadí. A kdybyste něco chtěli, tak napište do komentu a zatím čau.